Strana 5, cvičení 4. Přečteme si zadání. Podle vzoru sestavte příklady a vypočítejte je. Dívám se na vzor, vidím celek 500 rozdělený na 3 části. 230, neznámou část a ještě jednu část známe 37. Takže když sestavím příklad, takže to je 230 plus neznámá část plus 37 rovná se ten celek 500. A já bych rád vypočítal tu neznámou část. Takže postupně uberu to, co znám a zůstane mi to, co neznám. Celek, od toho celku samozřejmě 500 minus 230 minus 37, tak, no to bude počítáníčko. 500 minus 200, 300 minus 30, 270, 270 minus 30, 240, minus 7, 233. Bčko, tak. Celek a tady, když budu sestavovat ten příklad, tak začnu neznámou částí plus 300 plus 80 a to se rovná dohromady 980. Tak, no, takže od celku 980 odečtu ty známé části, ale já si tady můžu pomoct. Já nebudu nejdříve odečítat 300, já si odečtu 80, jsem na 900 a potom 300 a mám to za 600. Tak, no a tu úlohu C už nechám na vás. Takže tužka, papír, vypočítejte a na chvíli si vypněte video. Výborně, dopočítáno, koukáme na řešení, já se tady podívám, to mám dobře a tady, no, tak tady to odečetli nejdříve 300 a potom 80, no to je 680 a potom 600, no, ale já jsem si chtěl pomoci. No a jak jste to tady spočítali vy? No tady se to taky dalo udělat líp. 192 minus 92, jsme na stovce, minus 7, tohle to se mohlo přehodit. Dobrý. Kdo přemýšlí o počítání, možná, že počítal rychleji.